Kolik mám kamerový systém DRC 4310 Solar. Jedná se o sestavu, kde je zde zadní kamera, která se umístí pod SPZ, je napájená solární energií, že k ní nevede žádný kabel. Zde je pouze vypínání on-off, jednou se zapne a od té doby funguje. Samozřejmě je dobré mít tu kameru někde na světle, aby se dobila. V balení dál najdete CL-kový napájení pro displej. V displeji najdete i šikovný držák na čelní sklo a USB-čkový kabel pro případné dobití kamery, pokud by nebylo možné ji nabíjet solárem. Zapojení kamerového systému je v tomto případě velmi jednoduché. Umístíme displej na čelní sklo, dáme ho do držáku, připojíme k němu napájení a automaticky už si displej vyhledává kameru. Na displeji můžeme nastavit parametry o kameře, otočit obraz podle potřeby, nastavíme kameru párování v případě, že je to nutné, zde máme menu s informacemi. Tady můžeme nastavit k tomuto systému až dvě bezdrátové kamery. V menu nastavení můžeme nastavit kromě párování i dobu vypnutí kamery, tak aby nebyla zbytečně namáhaná baterie v případě, že máme zařazenou zpátečku. Kameru zapínáme tlačítkem on-off. Po zapnutí kamery zapneme displej a ten se automaticky už kameru najde. Zde vidíme obraz. Není potřeba něco konfigurovat a nastavovat.